Okay, girls, so you've done it, you've got that medal you so desperately wanted. How are you feeling right now? Dali jsme to, získali jsme tu medaili, pro kterou jsme se sem přijeli. Tak jaký jsou pocity? Je to neuvěřitelný, je to nepopsatelný pocit, to něco se nedá ani k ničemu přirovnat. To prostě je ojedinělá akce, ojedinělý vítězství a to nejde, to se nedá k ničemu přirovnat. Yeah, it's really amazing. We won it, so, you know, unbelievable feelings right now, and we really enjoyed every moment, and it's one win, and we have a medal. Yeah, and this was a game that was really close and was won by the small details today. Where do you think you actually edged the match out there? Byl to velmi vyrovnaný zápas, kde rozhodovali detaily, takže si myslím, že jsme to prostě my vybojovali. My jsme hrozně tlačili, šli jsme do nich, nebáli jsme se, prostě hráli jsme útočný floorball. Chyběla jenom ta poslední tečka, to byly ty góly. Jinak si myslím, že jsme byli lepší. Yeah, we had really good offense. We played active game and we fought for a medal, so that was it. Yeah, and of course you're back on the podium now, what you really wanted. What's the next step? Are you going to go one better next time, do you think? Dostali jsme se na to pódium, co jsme hrozně chtěli, tak co si třeba myslíš, jakože, že jestli by nám to třeba pomohlo, nebo jestli by nám to dalo nějaký sebevědomí do budoucna a zlepšilo nás to? Rozhodně, je to velký posun jak v floorballově, tak i sebevědomí se posunulo, teď už si prostě budeme věřit a jako asi není co dodat, prostě jsme třetí a je to tam. It was really hard and the feelings. Unbelievable. Že to prostě jsme třetí a... And we won it and everything is now great.